Nacházíme se na levém břehu Vltavy. Na téhle prestižní adrese stojí úspěšný developerský projekt Vltavská vyhlídka. A jestli se vám tento rezidenční komplex líbí, máte štěstí. Čeká tu na vás totiž výjimečná nemovitost na prodej. Už při vstupu do moderního bytu 2+K vás uchvátí velkoformátová okna prosvětlující celý interiér. Ten doplňuje kuchyňská linka na míru, včetně spotřebičů. Představte si, že jindy úplně obyčejná snídaně může tady nabrat zcela jiný rozměr. Východně orientovaný balkón totiž nabízí neskutečný výhled na řeku Vltavu. Říká se, že pořádné bydlení má útulný obytný prostor, kvalitní kuchyň a hlavně vkusnou a praktickou koupelnu. V této je dost prostoru na pračku i sušičku a díky tomu je místo v komoře na nábytkové šatní prvky. Ložnice je dostatečně velká pro umístění šatní skříně, pracovního stolu i dětské postýlky. Okna má do klidného vnitrobloku. Velkou výhodou je vlastní široké garážové stání, sklepní koje a možnost využívat společné prostory komplexu. Perfektní nemovitost i lokalita si zasluhuje perfektní prezentaci. Pokud vás zaujala a chcete se domluvit na prohlídce nebo nabízet svůj byt či dům podobným způsobem, stačí napsat nebo zavolat. Perfect stranger.